Hokejový táta, ring volný. Vítám vás ve Spojeném království. Páni, my jsme viděli živýho mistra Beana. Anglie je tak stylová. Otello v lázních. Milionový pár ve Višňovém sadu. Sir Ian McKellen, můj oblíbený shakespearovský herec. Pojď, zatáčej. Tamhle je mezera. Ne, je to moc riskantní. Počkáme, až ochabne provoz. Toč, zatáčej. A dost, udělám to, jak to Amerika umí nejlíp, bezohledně.